tylko takový leš, takovýhle antr. Říká, si nepřejmo. Profesionál roku 2013 se stává Petr Moučka. Dobrý den, milé dámy, milé paní, pánové, vážení hosté. Chtěl bych samozřejmě poděkovat. Jediná vítězka na Ladies European Tour, Zuzana Kamasová. Doufám, že takýto úspěch se skoro podarí někomu. Já doufám, že to bude Klárka nejbližší, takže děkuji pěkně. Keďže viacej lidí už dnu, tak si dovolím vyhlásit za volebnú komisiu druhé kolo voľby prezidenta BJC. Jeden kandidát má 75 hlasov, druhý má 125. 75 hlasov má pán Gric, 125 pán Nitra. Vlážem. Děkuji vám všem moc za krásnou schůzi, za důstojnou schůzi, za hojnou účast. Já vám slibuji, že jsem pečlivě poslouchal i mé kandidáty, kteří kandidovali z jejich myšlenek. Se určitě poučím, použiju je, protože my musíme být tím, my nikdy nesmíme dovolit to, už jsem to dneska zmiňoval, aby se BJ rozdělala na my, oni a tamti. Jinak by to byl začátek konce a já udělám všechno pro to, aby tým, který teď zvolíte vaší další volbou, se mnou vytvořil určitou záruku, jistoty, profesionality a na tuto práci se s takovým týmem těším. Dobrý den, dámy a pánové, moji kolegové. Chtěl bych se dotázat.